této poušti se vyrábělo plutonium, které sloužilo k prvním jaderným pokusům a k výrobě atomové bomby svržené na Nagasaki v roce 1945. Toxický prvek, používaný jako palivo pro jaderné reaktory, ale také pro výrobu atomových bomb. V téhle oblasti se říká kilometr smrti. Vědci stále diskutují, zda stačí vdechnout 12 miliontin nebo 100 miliontin gramů, aby to vyvolalo rakovinu plic. Plutonium a jaderné velmoci. V neděli ve 20.00 na CS History.